No a Karel Svoboda úplně si nalej. Říkal, prosím tě, kde seš? Teď tady je koncert a ty teď tady Henry Mancini je před tebou a už tady hraje a ty tady nejseš. Okamžitě přijeď. No takže jsem vylítla jak torpedo. Vysvětlila jsem mu, že musíme hned do toho sálu. To jsem jela autem po dálnici a najednou telefon. A tam se ozvalo. Halo, tady Karel. A já, Karel Gott? On říkal, no ano, prosím tě, já mám takovou prosbu a chci ti dát nabídku. Nechtěla by si se mnou vystoupit jako host v Carnegie Hall v New Yorku? A já, prosím tě, můžeš mi to ještě jednou zopakovat? Já jsem na dálnici, tak já zastavím, začal mě bušit srdce. Tak jsem zastavila. Poslední takový moment, kdy jsem ho viděla, bylo, jak si tam leh, tak vyloženě, že se uvolnil. A já jsem říkala, tak jo, moc děkuju a doufám, že jsem ti tím trošku přispěla k té knížce. Říkala, jo. A teď udělal takový pozdrav a řekl, děkuju a pozdravuj. A to jsem se teda docela rozložila. Pardon. Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem je zpěvačka Helena Vondráčková. Heleno, děkuji, že jste přišla. Děkuji za pozvání. Dopředu jsme si řekli téma, vlastně, který budeme probírat, a to je velmi smutné, protože již za několik dní si budeme připomínat smutné výročí úmrtí Karla Gotta. On vás provázel celou vaši kariéru. Seznámili jste se, když vám bylo 17 let. Ano, máte správnou informaci. Jaký to bylo v 17 letech se potkat tehdy s Karlem? Už byl tak slavný v té době? To no, začne. Tak Karel Gott už byl slavný několik let. Já jsem byla ještě dívka školou povinná. A to bylo... Já jsem ho sledovala samozřejmě. Ještě jsem nespívala. Teda zpívala jsem si, ale doma. Až potom, vlastně, když jsem se přihlásila do té soutěže Hledáme nové zpěváky, to bylo, jsem byla v druhém ročníku gymnázia Chrudimského, tak jsem tu soutěž vyhrála a hned posléze jsem dostala nabídku vystupovat s orchestrem tenkrát Československého rozhlasu, taneční orchestr, který řídil Josef Vobruba a Karel Krautgartner. No a bylo to v rámci libereckých výstavních trhů, kam se jezdilo pravidelně a bylo to měsíční vystoupení. No a tam jsem se poprvé potkala s Karlem Gottem, Valdemarem Matuškou, Karlem Štědrým a dalšími. Takže tam jsme se poprvé vlastně setkali tête à tête. A vzali vás mezi sebe hnedka, nebo byli odtažitý? Jo, ne, vůbec ne. Naopak tam byla vždycky velmi přátelská atmosféra a všichni mě brali samozřejmě jako... Benjamínka. On byl 8 let starší než vy, říkám to správně. Jo. 8 let starší ano. Než vy, dával ano, to ano, najevo. To byl Karel, Pepi Klaufer, Eva Pilarová, myslím. To byla ta generace. Dávali to najevo, že vlastně jsou, že jsou starší a jsou tady díl na tom trhu? Ne, vůbec ne. Dávali vám rady? Kamarádský přístup. Dávali vám rady? Dávali mi rady. No, ani ne tak rady, jako mě pomáhali. Mm-hmm. Konkrétně Karel Gott, který, protože já jsem opravdu nikdy nechodila na nějaké hodiny zpěvu. Zpívala jsem ve škole a v nějakém sboru a tak, ale bylo to všechno jenom amatérské zpívání. A Karel mě doporučil svého profesora zpěvu. A to byl Rus,
Konstantin Karelin. A bydlel na náměstí Míru, přesně si pamatuju ten vchod, takže jsem využila ty jeho nabídky a domluvila jsem se s panem profesorem, že teda budu chodit pravidelně na hodiny, což jsem taky dělala a moc mi to prospělo, protože přece jenom spousta lidí zpívá bez toho, aniž by měli nějakou výuku a nad sebou nějakou kontrolu, ale ono opravdu je to důležité, aby člověk uměl, naučil se zacházet s těmi hlasivkami, protože pak se může klidně stát při neopatrným zacházením, že třeba se překřiknete, řvete, zpíváte, hlasivky se unavějí, až může dojít k tomu, že se vám stane, že si způsobíte uzlíky na hlasivkách. Takže tohle všechno odpadá tím, když máte správnou výuku a víte, jak s tím hlasem zacházet, jak ho šetřit, a to je důležitý. Znamenalo to přátelství s Karlem Gottem v té době, že se vám otevřou nebo otvíraly dveře do show businessu nebo na různé akce nebo do různých pořadů? No tak zaprvé já jsem vlastně přišla hned po té nabídce nebo po tom vítězství v Pražské Lucerně té soutěže, tak jsem přijela po maturitě, na které tady trval můj tatínek, pak ať si dělám, co chci. Takže o rok později, v roce 65, jsem nastoupila do angažmá do divadla Rokoko na Václavském náměstí. No a tam byl Valda, tam byl Karel Štědrý, spousta herců a tam jsem vlastně vplula do světa populární hudby. A protože to divadlo vedl velmi fundovaný ředitel, herec Darek Vostřel, tak měl kontakt, dveře otevřené, všude, to byla televize, ať to byly různý koncerty a tak dál. A tenkrát to byla taková, oni si říkali, Zlatá trojka, byl to režisér Jaromír Vašta, který vlastně obhospodařoval veškeré televize a měl pod palcem ty hlavní pořady, Vysílá studio a hudební pořady. Jo. Různý koncerty, snímání koncertů. Pak to byl Josef Vobruba, který zase nám dával nabídky repertoárový, jaký písničky, kdo by mohl zpívat, takže vždycky přišel s nějakým typem. Takže to byla otázka vlastně repertoáru, což je základ každého zpěváka. No a divadlo, to byl Darek Vostřel, takže to byla ta trojka VVV. A prakticky jsme měli, bylo o nás naprosto postaráno, protože i co se týká herectví, co se týká choreografů, kostýmů, všechno vlastně jsme měli jak na stříbrném tácu. Jaký to bylo pro mladou vlastně holku s Chrudimi, říkám to správně? Ne, ze Slatiňan, což je asi tak 4 kilometry od Chrudimi, ale v Chrudimi jsem chodila do školy. Když přijela do Prahy a najednou ten velký svět show businessu. No tak jako mě to zas až tak moc nevyvedlo z kolejí, protože já jsem byla vychovávaná k tomu, abych všechno přijímala se skromností a úctou. Takže samozřejmě jsem se učila, lapala jsem prostě, jak houba jsem vsakovala všechno, co se kolem mě dělo. Ale vždycky jsem zůstala nohama na zemi a to bylo pro mě plus. Vlastně tu cenu jste vyhrála v roce 1964. A o 3 roky později jste byla v Rio de Janeiro na, říkám to, v roce 1967 jste tam byla poprvé. Ano. Festivalu Zlatý kohout. Ano. S Karlem Gottem a Karlem Svobodou jste tam byla? Ne, já jsem tam byla nejprve sama. Aha. Tu nabídku jsem dostala od Suprafonu tenkrát. A jela jsem tam s Karlem Svobodou, protože on mi napsal píseň Vzdálený hlas a ta byla vybrána do té soutěže. Takže jsme letěli s Karlem Svobodou. Bylo to velmi úspěšné.
dostala jsem se mezi, tam bylo asi 45 států zúčastněných a my jsme byli mezi prvními 10. Takže to bylo pro mě velmi, velmi krásný a prožívala jsem to. A byl to jeden z nejhezčích zážitků a takových nejintenzivnějších, protože já jsem předtím byla akorát tak v Rumunsku na dovolený, to bylo všechno. A v Bulharsku. Takže Rio de Janeiro, to prostě na to nikdy nezapomenu, něco úžasného. A potkala jsem tam neskutečné hvězdy, jako třeba herečku Kim Novak, chansonniera, Jacques Brel se jmenoval. Pak třeba Quincyho Jonese, což byl potom producent Michaela Jacksona. No prostě to byla jedna osobnost vedle druhého. Henry Mancini, vynikající hudebník a dirigent. A Helena Vondráčková. A Helena Vondráčková. Já jsem viděl ty záběry a tam to vypadalo, že jste vlastně největší hvězdou vy, protože tam všichni fotografové fotili vás. No tak to bylo, ne, myslím, že to nebylo ani tak díky umění, ale díky tomu, že přece jenom blondýna v Rio de Janeiro, to byl pro všechny zážitek. Je to pravda, že se tam na pláži k nám vrhali prostě fotografové a tak dál. A všichni, tak hromada chlapů kolem vás, no, tam jsem viděl záběr, jak najednou přijde vlna a vy tam zůstáváte a všichni utíkají pryč. Taky tam byl Horst Buchholz, známý herec, on byl Němec, že jo, a hrál v Sedmistatečných. No, spousta prostě osobností. Bylo to neskutečně krásný a nikdy na to nezapomenu. A Karel Svoboda si to užíval určitě, protože ten... No tak, Karel ten... Byl po vašem boku ten, a ten mi přišel, že tam jako pířil, že... No, on se pířil, on se rád pířil. No a pak vlastně o rok později... Jo, a já jsem se stala ještě taky královnou krásy, to jsem tam byla jako zvolená. No a o rok později jsem tam byla pozvaná ředitelem festivalu znova, abych jela do Poroty a to tam jel zpívat právě Karel. Takže jsme jeli ve třech a zažili jsme tam prostě spoustu legrace a krásných momentů. Popíšete nám, co jste tam zažili, jaký to bylo vlastně v době, kdy se necestovalo? Každý den byl nějaký program. To bylo, my jsme tam byli týden asi a ten festivalový vlastně tým, tak ten to měl perfektně připravený, zorganizovaný. Každý den byla nějaká akce. Jedna z nejhezčích, na co si vzpomínám, byl výlet. To si vybrali 10 z těch 45 států zúčastněných, 10 lidí, který je nějakým způsobem asi zaujali, který letěli jsme do státu San Salvador, do městečka úžasného, jmenovalo se Bahia, prostě prales a tam malé město krásné a guvernér toho státu tam zorganizoval právě se všemi těmito zpěváky koncert. No a takže to byla pro nás ohromná jako čest, že jsme se toho mohli zúčastnit. Ale já jsem tam krásnou story. Letěli jsme 2 hodiny na sever a už v hale to hotelové tam mě oslovil opravdu krásný chlap a představil se herec americký. No já jsem se úplně rozpívala. A ačkoliv měl na ruce takový cibule, tak se mě ptal, kolik je hodin. Taková neotřelá otázka. No a pozval mě na večeři. No a já jsem si říkala, no tak to je hezký, tak já půjdu s americkým hercem. Tak jsem šla s ním na večeři a pamatuju si, že to bylo na nějaký prostě skále
v nádherném prostředí restaurace. Tak jsme tam seděli. Já jsem tenkrát ještě neuměla úplně nějak jako anglicky, ale nicméně jsme si jako rozuměli. No a najednou přišel takový pikolík, který nes ceduli. A tam bylo napsáno Please, Helena, a teď tam bylo Ondrokova phone. Tak jsem šla za ním, protože mě vyzval. No a Karel Svoboda, úplně si nalej. Říkal, prosím tě, kde seš? Teď tady je koncert a ty teď tady Henry Mancini je před tebou a už tady hraje a ty tady nejseš. Okamžitě přijeď. No takže jsem vylítla jak torpedo. Vysvětlila jsem mu, že musíme hned do toho sálu. No a měla jsem největší úspěch, protože ten sál byl jako šikmina, co se týká publika, takže jsem odevřeli dveře. Já jsem stála nahoře, že jo, a teď jsem procházela po té šikmině a po schodech dolů na jeviště a každý koukal, co to přišlo. A ještě ten konferenciér to podpořil, že říkal, dámy a pánové, právě přichází československá zpěvačka, která tady teď předvede svoje umění, Helena Vondráčková. Z Karla takhle lil pot. No, měl jsem největší úspěch. Tak důležitý, že věděl, kde jste, že vás našel. No to vůbec, pak jsem si říkal, jak on to zjistil. Ale nějak v recepci hotelu asi mu prozradili, kam se vydala. Jak dopadlo to rande? Bylo ještě? Rande dobrý. Viděli jste se ještě? Asi jo. No tak my jsme se tam potkávali, protože jsme tam, to bylo hned nějak v začátku. No a další akce úžasná, na kterou ráda vzpomínám, byla návštěva školy samby. Mm-hmm. A to bylo na takovém v plenéru betonovej vlastně plac, kolem všude prostě lidi. 10 chlapů, který hráli na konga palicema. No a teď jela samba, že jo, hudba. No, tam malí děti, dědečkové, babičky, střední generace, prostě veškerá plejáda, veškerý spektrum lidského věku. No a tančili sambu a předtím byla ukázka profíků. Já jsem byla úplně, jsem říkala, to je taková nádhera. A tam jsem dostala ten nápad, že se naučím hrát na ty konga, protože to bylo tak prostě úžasný, jo? Takový temperament, jak ty chlapy do toho mydlili. No a tak vznikla písnička Archimede, protože tu jsem si právě přivezla z Brazílie, ta se jmenuje Jezu Christo. A tak jsem si říkala, dobře, nechám si otextovat a vložím si tam nějaký takovýhle bubnovací solo. No a měla jsem s ní úspěch. Všude, po celém světě, kde jsem vystoupila. S váma byl i Karel Gott v podruhý v Riu, jestli se nepletu, v tom roce 68. Tam, to jste říkal, tam byl jako zpěvák, vy jste byla v politě, on tam byl jako zpěvák. Ano. Jaký on byl parťák na cestách? Výborný. S ním se člověk nenudil. On prostě měl smysl pro humor, byl výborný společník, byl velmi galantní k ženám. Opravdu to byl super člověk. Nemůžu říct, že by měl nějakou jako zásadní vlastnost, která by byla špatná. Byl to velký milovník. Jste byla krásná žena, jste krásná žena. Zkoušel to na vás? Ne. Nebylo tam jako, že... Ne. Protože jemu podléhaly ženy, tisíce žen, stovky. Tak asi jsem nebyla jeho typ. To se mi nechce věřit. Jeho největším rivalem v té době byl Valdemar Matuška. No, to je pravda. Jak ty dva spolu vycházeli v soukromí? Protože jak ty jako, dva spolu vycházeli? No. Já si myslím, že jako tak určitě tam byla nějaká taková jako
neřekla bych závis, nebo to vůbec ne, ale jako věděli, každý věděl o sobě, jaký je, a tak jako ta rivalita mírná tam stoprocentně byla, ale nikdy to nedávali nějak jeden druhému najevo, to jsem si nevšimla. Že vy jste byla kamarádka s oběma? Byli nad věcí, ano. No, samozřejmě, já jsem s Valdou byla v divadle, hrála jsem s ním i různé herecké věci, to si pamatuju. Počkejte, co to bylo? Balada z hadru se jmenovala ta hra. A tam jsme vyloženě byli jako milenci, jo. Takže i jsme se objímali a tak jako, že jsme byli hodně blízko k sobě. Ale nikdy jako, a jak si vzpomínám, tak on celý ten ansámbl v divadelní, včetně Valdy, tak dostali takový jako takovou instruktáž od ředitele Darka Vostřela, když jsem tam přicházela, tak řekl, prosím vás, pánové hlavně, přijde sem mladá dívka, tak se zdržte hlasování. Takže oni si, nikdo si netrouf. Jak Karel snášel, že ho Valdemar Matuška porazil v roce 67 ve Zlatým Slavíkovi? Tak to já nevím, to... Neřešili jste to? Ne, takovýhle věci. Ne. Asi v té době jste se málo znali, jakože to přátelství bylo to, ještě... To ne, ale tak jako tohle byly věci, kterými jsme, do toho jsme neviděli, ani jsme to nějak neskoumali. Vy jste se s Karlem Gottem potkávala po celou dobu vaší kariéry. Kdy to bylo nejintenzivnější, ta spolupráce? My jsme se potkávali opravdu často při koncertech, koncertních turné a tak dál. Ale asi nejintenzivnější to bylo po roce 2000. Hned v roce 2000, kdy to jsem jela autem po dálnici a najednou telefon. A tam se ozvalo, halo, tady Karel. A já, Karel Gott? On říkal, no ano, prosím tě, já mám takovou prosbu a chci ti dát nabídku. Nechtěla by si se mnou vystoupit jako host v Carnegie Hall v New Yorku? A já, prosím tě, můžeš mi to ještě jednou zopakovat? Já jsem na dálnici, tak já zastavím, začal mě bušit srdce. Tak jsem zastavila. Říkám, můžeš mi to zopakovat? Takže mi to zopakoval, takže jsem slyšela dobře. A říkám, no, jestli to myslíš vážně, tak to víš, že jo. No tak se sejdeme a dáme to nějak dohromady, jak jsem říkala. Tak jo, já už jedu do Prahy, takže jsme si dali schůzku. No a opravdu to myslel vážně, takže jsme se dali do práce a začali jsme pracovat na programu, který bychom tam chtěli udělat. Nejdřív přišel s tím, že bych chtěl, abych tam zpívala tři písně. Já jsem říkala, Kájo, ale to je trošku možná málo, protože když už letím do New Yorku, tak to by mělo trošku být, abych tam aspoň něco ukázala. Pak svolil, že jsem teda zpívala pět solových věcí a pak jsme se ještě domluvili, že uděláme takový blok muzikálových a eventuálně operetních věcí. No a nakonec do toho vstoupil můj tatínek, když se mě ptal, že on miloval hudbu a vlastně on byl ten, který mě k tomu muzicírování jako dovedl, tak říkal, a řekni mi, co tam zpíváte, co tam budete mít za repertoár. Tak jsem mu to přečetla, co jsme všechno vybrali a on říkal, no ale víš co, řekni Karlovi, já si myslím, že by to byl dobrý nápad. Tam přece je spousta lidí, kteří už odešli před 45 lety do Ameriky a určitě by se jim líbilo, kdybyste tam udělali nějaké lidovky. Tak jsem to Karlovi řekla, on říkal, Čeče, to je dobrý nápad. Tak jsme si ještě udělali blok lidových písniček. No to mělo takovej ohlas. to byl jako
výborný nápad mého táty. Oba jsme měli trému. Nejdřív přitom takový spíše... hvězdy, no, Helena Vondráčko a Karel Gott. No jo, ale v New Yorku. Poprvý vlastně. Jste vyprodali vlastně celý Carnegie Hall. No, vyprodali jsme Carnegie Hall. Přišel se na vás podívat i Miloš Forman, jestli se nepletu. Byl tam Miloš Forman se svojí ženou. Byla tam Pavla Pořízková. Byla tam Ája Vrzáňová, báječná naše krasobruslařka, takže opravdu spousta lidí. No ale hlavně ono to bylo tak, že tam byli jednak Američané, co se obecenstva jako týká, pak tam byla spousta, velká síla Poláků, Němců, Rusové, takže opravdu to bylo mezinárodní publikum, takže úžasný. No. Myslím si, že tohle byla ohromná akce a všichni to prostě kvitovali s tím, že světový úspěch. To bylo asi poprvé, kdy jste s Karlem Gottem pracovala na něčem podobném, bych řekl. Něčem takhle velkém. V takovéhle míře poprvé. Jaký byl vlastně... jako zpěvák, byl detailista? No ježiš, absolutní. Karel byl profik každým coulem. Ten nenechal někdy, až to se mi zdálo, že to až moc přehání a prožívá, ale ten nenechal nic náhodě. Všechno bylo promyšlený, prokoumaný. Nechal si poradit třeba od vás? Když jo, jste... nechal. Michal. A já jsem byla jedna z mála, kterou on poslech. Vždycky přišli z televize a říkali, prosím tě, on si zase vymyslel, že chce tohle, nemůžeš mu říct. Já jsem říkala, jo, já mu to řeknu. Měli jste neskutečný úspěch. Svezli jste se na tom potom? Svezli jsme se na tom a docela intenzivně, protože vlastně o tom úspěchu se psalo, že tady u nás. Takže pořadatelé se vzburcovali a nakonec jsme spolu s Karlem dělali dlouhodobě turné celého toho pořadu, jak byl v New Yorku. Pak k tomu dojdeme. To bylo 2003. Pak přišla nabídka z Austrálie, takže jsme jeli s Karlem, a to už tam byla Ivanka, jsme jeli do Austrálie, tam jsme dělali turné a po návratu ještě jsme pokračovali v českém turné, takže to bylo snad 2 roky, kdy jsme intenzivně spolupracovali. A tam si právě Ivanka v té Austrálii, to si dobře pamatuju, tak si tam namlouvala Karla. Vy jste znala Karla před Ivankou? A za Ivanky. Změnil se? Nezdálo se mi, že by se změnil. Prostě. Tak možná změna asi nastala až po tom, co měli děti, protože Karel, jak já jsem ho znala, tak byl vždycky prostě takový jako svobodný, volný chlapec, muž, který se jen tak jako s někým dlouhodobě nezamotal, no ale tady už to, čím to bylo? Ivanka vzala do svých rukou. Čekala jste vůbec, že se někdy ožení? Jak jste ho znala od těch 60. let? Nejdřív jsem si říkala, že asi nějak to nevidím, že by jako se do toho hrnul. No ale tak... Čím to bylo, že to byla Ivanka? Vy jste to viděla v přímém přenosu, se dá říct. No to jo, to se viděla. No tak ona byla taková jako... Věděla, na kterou strunu má udeřit. A Karel podlehl. A Karel podlehl. Takže vlastně do Carnegie Hall v roce 2005 už jste letěli společně. To všichni. Jsme letěli společně. Společně. Bylo to jiný, když už tam vlastně jako... Bylo to jiný v tom směru, že vlastně... Co se koncertu týká, tak jsme byli už rovnocenní partneři, nebyla jsem tam jako host, ale měli jsme každý přesně půl na půl prostor pro to, abychom
se předvedli. A já jsem tam trošku měla smůlu, protože jak ty Američani jsou důslední a odbory jsou velmi tedy striktní, tak jsem si připravila, aby to bylo trošku jako show nějaký, tak jsem tam chtěla písničku, kterou v originále naspíval Stevie Wonder. Písničku, kterou v originále naspíval Stevie Wonder, jmenovala se Sir Duke. A já jsem si to vylepšila. Udělala jsem to zajímavější, aby to nebylo jenom kopie nebo snaha o kopii této písně. Tak jsem si tam vsunula stepovací takovou pasáž. A na to potřebuju ty speciální boty, že jo. No a byla zkouška. A já jsem začala stepovat, tam krásný parkety. Já jsem říkala, to bude znít, to bude ono, to bude show číslo. A tu píseň samozřejmě znal celý svět, že jo. No a najednou přišel obrovský černoch a říkal, tak prosím vás, jako nerad vás ruším, ale tuhle píseň tady jako bohužel nemůžete zpívat. Já jsem říkal, jako proč? Říkal, no protože jste neřekli a neudali jste v podmínkách, že potřebujete stepovací desku a tady ty parkety by tím utrpěly, takže jako nezlobte se, to nebude. Tak jsem si říkal, tak to je smůla. No a v zápětí přišla další sprcha, protože jsem tam měla právě píseň Archimede, kde jsem hrála na ty konga. A tenkrát se mnou byl už vlastně můj muž, Martin, a on byl takový, jako, že mě sledoval a pomáhal a to, a tak v pauze přines ty konga, vzal je do ruky, takhle oni byli na straně v portálu, tak je vzal a nes je do prostředka toho sálu, najednou vylí další nějaký člověk, říkal, stop, it's my job. No, ty bonga mu, ty konga mu vyrval z rukou a sám je tam dal. Já jsem říkal, pane bože, kam jsme se to dostali. No, takže to bylo zajímavé. A ještě byla, jedna, tak já taky jedna pikantní. Já tabulky a ty péro. Prostě jako No. Tohle dělám já. A ještě byla jedna pikantnost. Když zpíval Karel, to bylo při zkoušce, já jsem seděla v publiku prázdno, že jo, a teď jsem měla kameru a tak jsem si to chtěla všechno natáčet, tak jsem si natočila Carnegie Hall, prázdný sedadla, teď jsem najela na něj a točím ho, jak zpívá, zkouší a ne ruka na mém rameni a říkám, prosím vás, a zase obrovský člověk a říká, tu kameru si stopněte a běžte si ji dát do. Já jsem říkal, ale já tady účinkuju. Říkal, doesn't matter, to nevadí, běžte si hezky do šatny, tady se prostě nesmí točit. Ani zkouška? Ne, nic. Nic. Tak musela být speciální povolení. Speciální povolení na točit si vlastní vystoupení, nevadí. Jaký byl Karel před vystoupením? Trpěl trénu? Já jsem si stejně tu kameru pustila potom a natočila jsem si všechno zázemí. Na vás si nepřijdou. Ne. Jaký byl Karel? Trpěl trémou i po těch letech? Nebo měl nějaký rituály třeba před vystoupením? Já si myslím, že měl trému taky, protože to jsme si to tam i řekli, že to nebylo. Vždycky, když je něco novýho, tak člověk tu trému má a to jako Karel, ne Karel, to máme všichni, kdo má trošku zodpovědnost a chce, aby to bylo prostě perfektní, tak je třeba k tomu přistupovat opravdu jako s pokorou a připravený prostě profi. To byl vlastně rok, kdy už jste spolu 5 let intenzivně cestovali. Určitě jste se
poznali líp, než za těch minulých 30-40 let. My jsme se, máte pravdu, a děkuji za tu otázku, my jsme se opravdu tak zblížili, že jsme se často navštěvovali. To už byly dětičky, a když bylo první, tak měli holčičku mě, Šarlotku, mě přijeli, nebo nám už přijeli ukázat, byli u nás na Řice, mám spoustu nádherných fotografií. My jsme se vlastně, i když, protože jsme oba raci, Jitka Zelenková k tomu přistoupila, protože s Karlem spolupracovala taky hodně let. Ona je sice blíženec, ale vždycky jsme slavili narozeniny společně. A vlastně Valda taky, protože Valda je taky rak. Takže to bylo vlastně tak, že když se blížil ten rok 2005, tak to bylo, myslím, že 2004 jsme oslavovali ty narozeniny. A nápad mého manžela a Jirky Suchánka, který vlastně to organizoval v tom New Yorku, že uděláme druhou, tu Carnegie. Hmm. A to byl jejich nápad. A na těch narozeninách, na zahradě, tam byl Valda, Jitka, já, Karel. A tam vlastně teď ten Jirka Suchánek, ano. Jirka Suchánek oznámil všem, protože tam bylo spousta lidí, že jo, kamarádů, že bude druhá Carnegie Hall. Jako dárek Karlovi dali i nějakou takovou bystu. No takže tam to vzniklo. Jak bylo náročné vůbec vyprodat Carnegie Hall? Sledovala jste prodej lístku? To, ne, tak ne. To vůbec se k nám jako nedostalo. Tato informace, to bylo příliš daleko, ale měli jsme radost, že prostě ten zájem byl obrovský, takže to dopadlo všechno super. Dá se říct, že jste byli už jako rodina? No, dá se to dá tak se říct. Jezdili k nám i potom později na houseboat. Já jsem mu dokonce každý Vánoce, protože jsme se často vídali i v Německu, dělali jsme spolu jednou krásný silvestrovský pořad v Hanoveru. A tak jsem věděla, že Karel miluje německou štolu, to je taková jako naše vánočka, ale bohatá na hrozinky a oržišky a tak. Takže já jsem se to naučila pect, tak jsem mu vždycky o Vánocích upekla štolu a nějaký dárečky pro dětičky a jela jsem tam před Vánocema za nima. Karel Gott sice byl dvojnásobným otcem už v té době, ale s dcerami nežil nikdy, ale až s Ivankou a se Charlotte Anelou. Změnil se jako otec? Zaznamenala jste na něm nějaký jako... No, já si myslím, že trošičku ho to jako rozhodilo tím, že přece jenom ta koncentrace sama na sebe, kterou on potřeboval, tak byla tím, nechci říct narušená, ale přece jenom to bylo prostě najednou jiný svět a holčičky byly opravdu velmi temperamentní a ta vila je sice veliká, nicméně prostě byl to jistý neklid, bych řekla, jako v jeho duši. Takže jsem zaznamenala, že byl rád, když se trošičku mohl třeba jako uvolit a jet někam. Utíct na koncert. Utíct někam. Na turné, na koncert nebo ke kamarádům. Ale jinak on je měl jako velmi rád a myslím, že to byl jako šťastný otec. Jaký byl táta, jestli z toho ještě vídala? Tak blízko ne. Jsem tam zase nebyla, ne. abych tohle sledovala, ale vím, že prostě, když třeba byli u nás a tak, tak byl velmi pozorný a byla tam obrovská láska k ním. V roce 2015 mu vlastně diagnostikovali zhoubný nádor mízních uzlin. Jak jste se to dozvěděla vy? Tehdy řekl vám to osobně. Že na ten moment si vůbec nějak moc výrazně nevzpomínám, ale potom, když jsme se dověděli, že tam tahle ta
nepříjemnost, tak jako nás to všechny samozřejmě vyděsilo. A jen jsme doufali, že teda to dobře dopadne. No. Poprvý nad nemoci zvítězil. Byla to úleva v tu chvíli? Tak to víte, že jo. Kdo by se netěšil zdraví druhého kamaráda nebo druhého člověka kamaráda. Byl velký bojovník, jako fakt se nevzdával. Jo, byl velmi statečný, to musím říct. A mně přijde, když já jsem to pozoroval jako z dálky, že ani nedával najevo, že je nemocný. Ne, vůbec. Vlastně jako si nestěžoval na nic. Ne. Vídali jste se v té době hodně, nebo? No, tak to už bylo samozřejmě ne tak intenzivní, ale sledovala jsem, co se děje a jen jsem mu držela moc palce a přála jsem, aby prostě se to nějak, aby to nevybujelo, no bohužel. Tato nemoc je tak zákeřná, že člověk neví, jestli to bude 3 roky, 2 roky, měsíc. A on po celou dobu vlastně byl aktivní v kariéře, vystupoval, koncertoval. Byla jste se na ně podívat, když měl nějaký koncert? Jo, měla jsem, vzpomínám si přesně, na koncert v Bratislavě. A stáli jsme tam s Mirem Dvorským, ten tam taky účinkoval. A dívali jsme se, sledovali jsme, když on zpíval. A tak jsme oba zaznamenali, tak jako první píseň byla výborná. To jsem říkala, hele, to zpívá dobrý. No a pak bylo najednou, měl tam myslím 3 věci, a pak bylo najednou vidět, jak jako přece jenom tam je zná ta únava a že ten hlas už prostě neměl ten jas, ten břink. Tak hrozně mě to bylo líto. On si říkal, ježišmarja, jak tohle dopadne, no ale... Ale fanoušci vlastně jako ho milovali. Ty mu dodávali samozřejmě tu sílu. No určitě. Vlastně ty koncerty, podle mě jako on i potřeboval. Jo. Čemu ho to nabíjelo. Přesně tak. Pak bohužel přišla zpráva o té akutní leukémii. A byly, myslím, že byla oslava jeho 80. narozenin v divadle na Jezerce. Tam jste nechyběla, tam jste byla také. Jestli se nepletu. Kde jste říkal, že to bylo? Divadlo na Jezerce. Jo, Hanzy Hrušinského. Ano, to už jsi... Tam přišla později, podle mě, já jsem přišla později, koncert. Protože jsem měla koncert v Karlínském divadle, teď už si to vybavuju. Přesně tak. A dorazili jsme potom později za ním. Jaký to bylo vlastně? Tam byl celý show business. Tam byl každý, mi přijde, že tam fakt jako... No, bylo to tam opravdu jako plno všech možných kamarádů, umělců. Tak každý doufal, že to dobře dopadne. No. Všichni jsme mu přáli, aby prostě to bylo dobrý. Já vím, že ještě tam proběhla jedna tajná oslava. Narozeniny, já nevím, jestli jste na ní byla nebo ne, že ještě bylo nějaké tajné setkání, kde měla být Jiřina Bohdalová a tak dále. Ne, o tom nevím. Nevíte. Nevím, jestli. A vím, že takových setkání bylo víc. A vy jste se naposledy viděli týden. No, oni vlastně, mě oslovila Ivanka jednou, že píšou s Karlem knihu. A že by hrozně stály o to, jestli mám nějaký fotky, no já jsem takový sběratel. Takže jsem samozřejmě řekla, že jo, že to dám dohromady a že když jsem to teda zkompletovala, tak jsem Ivaně volala, říkám, mám to teda připravený, tak si někoho buď přijet, nebo si někoho pošlám. Říkám, ne, on chce Karel, abys přijela sama. Uf. Tak to bylo pro mě docela jako bála úkol. Bála jste se toho setkání? Bála jsem se. Bála jsem se a oprávněně, protože jsem tam přijela, na tohle nikdy nezapomenu. Karel stál na schodech
Ivanka říkala, počkej, já mu pomůžu dolů. Tak šel, to už jsem viděla, jak jde velmi těžce po těch schodech. No ale dělala jsem jako, že prostě se nic neděje, sedli jsme si, začali jsme to probírat a teď jsme dávali vlastně dohromady vždycky, z jakého období ta fotka byla, z jakého pořadu a tak dále. Všechno probíhalo, ale viděla jsem, že po chvíli najednou Karel byla na něm vidět úleva, tak si tak jako se, tak jsem říkala, tak počkáme chvilku. A říkala, ne, jo, a já si půjdu trošku oddechnout na terasu, tak jsme šli na terasu, tak se nadechal vzduchu. No já říkám, hele, jestli už tě to zatěžuje a přetěžuje, tak jo, to nechme a třeba to uděláme jindy. Ne. A zase jako, jo, byl prostě neskutečný, jo. No dodělali jsme to. Já jsem odcházela, dovedli jsme ho ještě do ložnice a vlastně poslední takový moment, kdy jsem ho viděla, bylo, jak si tam leh, tak bylo, že se uvolnil. A já jsem říkala, tak jo, moc děkuju a doufám, že jsem ti tím trošku přispěla k té knížce. Říkala, jo. A teď udělal takový pozdrav a řekl, děkuju a pozdravuj. A to jsem se teda docela rozložila. Pardon. A to bylo naposledy. Možná jste byla jedna z posledních vlastně kamarádů. No, bylo to vlastně po 5 dnech. Nebo po 6 dnech zemřel. Ho viděla. Jste zpětně ráda určitě, že jste tam byla. Že jste se viděli. Jestli chcete, tak vám můžeme dát kapesník. Když potřebujete. Protože... Jak jste se dozvěděla tu smutnou zprávu? Kdo mi to volal? No ono to letělo jak tajfun, takže to už přesně nevím, jestli to byla Ivanka nebo kdo mi to volal. Možná i to pro něj zpětně, když se na to člověk podívá, tak to bylo jako i jako že už byl moc unavený tím životem. Možná já si myslím, uleva. Že ona ta nemoc je prostě tak agresivní, že pak už asi člověk se spíš modlí, aby byl konec. Samozřejmě, že to byla ohromná rána pro celý národ, protože lidé ho milovali a byl to výjimečný člověk a výjimečný zpěvák. Letos uplyne 5 let od jeho smrti a hodně se řeší, kdo zastoupí místo Karla Gotta v pop music. Je no. Někdo takový? Není. Ne, nikdo takový není. Jako co se týká popularity, tak to je spousta mladých lidí, ale prostě on byl výjimečný tím, že měl dar od Pána Boha. A ještě prostě jeho pracovitost a jeho píle no to všechno způsobilo ten jeho vstup do poschodí génia. On vlastně v posledních měsících nebo posledním roce svého života nepracoval jen na té knížce, kam jste dala fotografie, ale i na dokumentu. Točil se dokument Karel. Určitě jste ho viděla. Ano. Já jsem byla pozvaná na ten dokument se přijít podívat na promítání. Jaký to bylo vlastně vidět to Karla zase jinak? Úplně v tom soukromí, ten boj. No. Bylo toho tam až dost, bych řekla, toho té poslední fáze života. Kdyby bylo na mě, tak já bych tam dala víc těch věcí, které byly úžasný, výborný.
který vlastně zaplňovali největší část jeho života. Čili ono potom přece jenom na ty lidi to působilo tak jako velký smutek. Vím, že František Janeček mi říkal, že na to nemohl jít, pak šel na premiéru, ale že to dlouho nechtěl, že odmítl dokonce i Ivanku Gotovou, jakože nešel na soukromý promítání, když se udělalo soukromý promítání. Tak na to jsem pozvaná nebyla, ale byla jsem na premiéře. Letos je to 5 let od úmrtí Karla Gotta. Co se změnilo ve vašem životě za těch 5 let, když se ohlídnete? No, dospěla jsem k tomu, že teď oslavuji 60 let na scéně populární hudby. Ani tomu nechci věřit. Měla jsem hodně práce, hodně zajímavostí, hodně turné různých, zahraničních. Takže nelenošila jsem. Letos jste dokonce asi za hodinu vyprodala O2 Arenu. Myslím, že to bylo hodinu. No to jsem byla v šoku. To jsem ani nevěřila, že něco takového je možný. Čekala jste to, že to bude takhle rychle? Ne. Myslím, že to bylo během Slavíku, že to Leoš Mareš oznámil. Leoš Mareš tam vítnul a oznámil to. A já jsem si říkal, jestli si nedělali legraci. Vyprodala jste někdy takhle celá rychle Lucernu? Že Lucernu jste vždycky dělala a děláte. Sice no a takhle rychle ne, tak Lucerna se prodává vždycky tak jako půl roku předtím. To tak bývá, ale takovýhle fast, to jsem nečekala. Je to možná i důvod, proč chystáte druhou tu arénu. Myslím, že bude v únoru. Helena 77, jestli se nepojde to tak oni měli být původně 2 hned za sebou. Ale já už jsem... Když mě ten nápad Leoš řekl, tak jsem říkala, hele, já nevím, jestli je to rozumný, protože jednak můžu být unavená hlasově. Protože přece jenom jako měla jsem tam hosty všechno, ale bylo to velmi náročný příprava předtím vlastně zkoušky hudební, čili ten hlas dostával docela jako zabrat. A pak nakonec rozumně se to rozdělilo, protože zjistili, že ta první O2 Arena ta vlastně byla i na stání, na ploše, což bylo fajn. Ta atmosféra byla prostě senzační, tam trsali lidi, tančili. Ale zase byli ochuzeni lidé, kteří už třeba jsou starší generace a nevydržejí stát tak dlouho. Takže jsme se domluvili, že ta druhá bude na sezení. Takže méně lidí, ale jako zase... Nevím, jestli méně lidí, snad o to molo, který tam bylo. Ale uvidíme, jak to dopadne, jestli přijde stejná spousta, nebo jestli přijde méně lidí. Byla bych ráda, kdyby přišli zase tak jak při té první. Já jsem myslel tak, že když tam sedí na ploše, tak tam vyjde vlastně jako méně lidí. Jo, takhle, že nejsou tak jako... Když jako stojí. Ano, intenzivně na sebe napojení. Takhle jsem to myslel. Co dalšího připravujete, co dalšího chystáte? Co dalšího chystám? No tak teď, nevím, jestli to víte, mně vyšlo CDčko, takový elektronicky taneční, 8 písniček, které jsou sice známé, hity, Dlouhá noc, Sladké mámení, Já půjdu dál, Ještě si tu šanci dej, co tam ještě je, Malovaný žbánku, Motýlek. A ty jsou upravený, dělali to 2 šikovní chlapci ze Slovenska, nějaký Mark Voss se říká. A ty písně jsou trošičku hozený do té elektronické podoby, čili někdy ten hlas je upravený a tak dále. Má jiný aranže, takže
Ale dopadlo to, já jsem nejdřív z toho měla trošku jako strach, jsem si říkala, je, to, co to bude. Ale nakonec to dopadlo velmi dobře, takže mám z toho radost. Tak to je jedna věc a teď chystáme na podzim, bude se to dvoj CD, bude se to jmenovat Helena Muzikál. A je to vlastně průřez s celýma těma 60 lety, veškerý žánry, který jsem kdy zpívala, to znamená populární hudba, jazz, rock, pop rock, muzikál, filmové písně a dokonce i operetu. Budou tam hosté, s kterými jsem často zpívala. No tak uvidíme. A jo, a důležitý je, že vlastně to nejsou písně z 80%, které už někde byly, ale jsou to vlastně nové, jak bych to řekla, prostě to jsou písně, které nevyšly nikdy na žádném nosiči. Tak. A na podzim bude i koncert na počest Karla Gotta v O2 Aréně. Tam bohužel nebudu, protože mám sama Lucernu, která mě čeká na poslední neděli v prosinci. A předtím mám turné na Slovensku, turné v Čechách, takže jsem jako velmi, velmi vytížená. A dostala jste nabídku nebo řešili jste to? Jo, nabídku jsem dostala, ale bohužel prostě nemůžu tam být přítomna. No a pak bude ta 4. února bude O2 Arena. O2 Arena a ještě předtím 5. To nevím, jestli víte, ale možná, že už to víte, že 5.10. října, že, a to mě velmi potěšilo. Letos. Dostanu ocenění Thálie. Mm-hmm. Takže z toho mám radost, to je pěkný. To bude za... A možná budu i na Slavíkovi. Možná i na Slavíkovi. Jste vytížená. Jak to zvládáte? Vytížená jsem teda fakt dost. A předevčírem přišla ještě nabídka do Polska. Takže nějaká velká televize, takže no já to klepu, zaplať pámu za to. Jak regenerujete vůbec, protože 60 let, intenzivní práce? Já jsem takovej, můj muž mi říká, že jsem elektromaus. jsem velmi temperamentní. Pracovitá, furt někde, prostě nedovedu sedět, to máte kliku, že jsem to tady vydržela takhle dlouho. A cvičím. Měli jsme tady sagva na tofu a vydržel hodinu a půl, jo? Ale už... Už se ošíval. Už se, hodně. No. Tak já jsem něco podobného, ale od jak živa miluju sport, takže provozuju plavání, pádlování, tenis, to je teď tak jako můj miláček, zrovna teď zanedlouho jdu na turné zase, teda na turné, na turnaj. mám zahradu, mám spoustu práce, mám zvířátka, o který se musím starat. No a tak, co ještě? To masáže. No. A milující manžel. A milující manžel, který mě nabíjí, pomáhá, spolupracuje, protože vlastně mi dělá management a velmi dobře. Takže jsem spokojená. To je vlastně jako důležitý mít tu oporu. No to určitě. Musím říct, že mám kolem sebe i tým lidí, kteří mi pomáhají a je to v dnešní době prostě velmi důležité, aby člověk sám v širém poli, voják v širém poli moc toho nenadělá. Tak já vám přeju, aby vám to vydrželo co nejdýl. Děkuju. Aby se vám zadařilo všechno, co šáhnete. Děkuju. Abyste měla vyprodané haly. Děkuju. Zatím to musím zaklepat. Všude máme vyprodáno. Takže... Děkuju, že jste přišla. A já děkuju za vaše pozvání.